tady mám jednoho vynikajícího zápasníka, velkého sympaťáka Michala Martinka. Já tě zdravím, ahoj. Ahoj, ahoj, dobrý večer všem. Jako první se samozřejmě musím zeptat, jsi tady úplně od začátku, což se mi musím říct moc líbí. Jak se ti líbí tenhle ten večer? Protože já myslím, že atmosféra je skvělá a tahle hala bývá naplněná i jinými zápasy, ale já myslím, že vidíme zápasy fantastický. Jo, viděl jsem hezký výkony, líbí se mi ta postupnost, že to není nějaký zdržování, že to prostě odsejpá všechno. Je mi sympatický, ty kluci mají hezké nástupovky, tak si to taky jdu do rytmu pěkně. Zároveň si mi líbí, jakoby, že ten plynul z toho boje, že prostě ty kluci jakoby, chtějí ukončit ty zápasy, že to není nějaká taktika, že prostě jdou se prát. A jak říkám, užívám si to, jsem z toho překvapený, no. Jsem tady takhle poprvý a užívám si to. Většina zápasů měla vlastně takový jakoby jednoznačný, ale jednoznačnější průběh, nebo nebyl žádný problém s verdiktem rozhodčích. Nicméně ty si nedávno zažil vlastně taky takový jako docela jednoznačný průběh, ale problém s verdiktem rozhodčím tam docela zásadní byl. Myslím si, že většina diváků je v obraze a fanoušků zde v hale. Nicméně, co z tebe jako z toho teď vyplývá? Máš tam nějaké jako náhrady nebo nějaké výhody? Protože všichni v podstatě uznali to, že to bylo špatně, ale vlastně nevím, co to pro tebe teď znamená. Tak KSV mě posunulo vlastně v rankingu, chovají se ke mně jako k vítězovi, jo, vlastně se mi zlepšily mi finanční podmínky a všechno, takže to je všechno samozřejmě super. Světový ranking mi zůstane samozřejmě s červeným políčkem a to je to, co mě nejvíc, tak to mě samozřejmě trošku mrzí. Nicméně posunuli mě na čtvrtý místo z pátého, takže už si můžu říkat o ty vyzývatele, co jsou číslo jedna, číslo dva, takže když je porazím, tak jdem o titul, no. Takže samozřejmě to je moje meta a pokud mi to KSV umožní, tak jsem si říkal vlastně od Darka Stošiče. Takže si myslím, že by to byl topový zápas a pokud ho porazím, tak jdem o titul KSV, no, takže to je můj cíl a myslím si, že to KSV tomu jde naproti, takže uvidíme, co s tím. Takže vůči KSV vlastně žádnou zášť určitě necítíš? Necítím, protože samozřejmě rozhodčí jsou subdodávka, že jo, je to prostě nějaká komise, která tam prostě je a říkám, postavili si tomu, jak se tomu postavili, kdyby se postavili jinak, nevím, jak bych se choval v tu chvíli, byl jsem naštvaný dost. Udržel jsem se při úzdě, už mě nějaký 32, už mě tak něco nerozhodí tady v tom, už jsme tady nějaký pátek v tom, ale jak říkám, postavili se k tomu jakoby příjemně, jo, s respektem vůči mý osobě, takže nemám nejmenší problém jít dál, no, to se prostě může stát a i ty polský fanoušci mi to dali najevo, psali mi, jsme srdcem s Danielem, ale ty jsi zápas vyhrál a to samozřejmě všechno se pro ně počítá. OK, já ti strašně moc děkuju, držím palce, ať se daří. To byl Michal Martínek a my půjdeme dál.